Na druhé straně zářil jiný gólman, to byl Milan Heča, který předvedl mnoho fantastických zákroků. Byl to právě on, kdo byl strůjcem té překvapivé remízy. My se díváme na sestřih některých těch jeho opravdu obdivuhodných zákroků. Je to 27-letý odchovanec Slovácka. Já k němu musím říct, že on má za sebou skvělou sérii 609 minut bez inkasovaného gólu. A ptám se, jestli si myslíte, že i na základě třeba tohohle výkonu, který byl hodně vidět, jestli ho uvidíme v nějakém větším klubu. Tak já si myslím, že určitě může, má optimální věk 27, ale ono je rozdíl, když chytá ve Slovácku, kde na něj za zápas jde 20, 25 nebo 10 střel a pak přijdete třeba do Plzně nebo na Spartu nebo na Slávii, kde přijde jedna střela za zápas a vy ji musíte chytit. Já si myslím, že tam musí ten golman být psychicky silnej, něco jiného je tady ve Slovácku. Myslím si ale, že je to kvalitní golman. Dá se říct, Vláďo, že to je třeba takový zapomenutý talent, protože on reprezentoval prakticky jenom jednou v zápase U20, v nějakém přátelském utkání se Slovenskem, ale jinak vůbec nebyl v těch reprezentačních výběrech. Abych řekl pravdu, to já ho tak dobře neznám. Abych stejně nějak nevymýšlel něco. Já vím, že chytá stabilně ligu, že teď se mu ten zápas povedl. Golmani mají v sezóně, se vám sednou 3-4 zápasy, kdy jste fantastický. Potom máte nějaké zápasy, kdy se vám to nepovede, ale já myslím, že stabilní golman. Nevím, nezdá se mu moc vysoký na golmana. No. Nevím, to může být menší handicap pro golmana, který samozřejmě on bude vyvažovat něco jako Petr Kouba svým mršností, svým předvídavostí a tohleto. Ale pro některý, prostě pro ty top kluby, ty radši hledají větší golmany. Ale samozřejmě potom je důležitý řada dalších věcí. A má pořád ještě věk, aby se dostal do většího klubu, nebo udělal nějaký přestup do ciziny. Pořád není starý, má to už před sebou. Když bude pokračovat v takových výkonech, tak se může dostat i do reprezentace, to nikdo nevíme. Pro tebe je důležitá výška golmana? Láďa to tady řekl, pro mě ne. Já to neberu, já z minulý doby vím, že golmani měli, já nevím, možná tady někdo si, Planička měl 165 nebo 167, já vím, že byla jiná doba, ale dneska potřebujete, dneska trenéři si myslím, samozřejmě v Anglii je to, tam chtějí vysoký golmany, ale já si myslím, že celkově chtějí dneska trenéři golmany, který umějí hrát nohama, který prostě jsou jako ty libera, který byli dřív v lize. Nevím, jestli to je, ale myslím si, že tohle to je hodně, hodně důležitý v tomhletom trendu, který teďka je. A ono to přichází, oni už je to učí, že jo? Oni se to, teď už to ty golmany učí od malinka, takže ona ta doba, kdy ty golmany umí hrát všichni nohama, bude lepší. Před pár lety se to nepotřebovalo. Já jsem slyšel, že golma musí hlavně umět řvát, že si umět zorganizovat tu obranu. Že když se podívat na golmana, tak hlavně, když ho slyším. Jako když jsem scout. Je to pravda, ale. Talenty. Je to pravda, že jo? Tak ono před 30 lety ještě ten balon chytali do rukou i malý domů, že jo? Tak nepotřebuje hrát nohama. Teď se trvá prostě, že jo? Se to štůvolí. A výkopy za ně prováděli obránci. No, obecně, to ještě radí, že si kopal, ne? No, to takhle to bylo. Nechtěl jsem rád, že už jsi hrál takovou pravěku. Proto takhle mám vykopaný nohy, já už neužiju. Ne, ale tak to bylo dřív.